Přeji dobrý večer, u mikrofonu Tomáš Obořil Forex Trader a vítám vás u mého nového veřejného videa. What a day, what a day, oh my god. Doufám, že se máte dobře, protože Petr ne, já už tady vlastně od půl pátý do teď, asi osm večer, řeším právě s jedním z mých studentů věc, kterou vidíte tady, tady na grafu, já mám přístup i k jeho účtu, protože spolupracujeme poměrně úzčeji, a já jsem se tady schválně vyobrazil situaci, kterou tady dneska budeme řešit. Je to situace na měnovém páru euro JPY, která se vyvinula, tak jak právě můžete vidět, vidíte vlastně, kde jsou jednotlivé značky, jo? to znamená stop loss, a the take profit a vlastně kde to skončilo. To je velmi nepříjemné, protože Petr už obchoduje s 3 plus loty a my se na to jakoby podíváme. Ostatně zamyslíme se nad celou tou situací. A jinak bych vás chtěl ještě upozornit, tato pozice to neřešme. <laughs> to neřešme. To už jsme jakoby u mě doma a to neřešme. To je vlastně situace, která se vyvinula vlastně po zprávě. A my se tady dneska zaměříme na vlastně tak nějak interpretaci toho dramatu, který se dneska stalo v 16 hodin vlastně tak nějak napříč spojenými státy a japonském, protože to byl takový prostě brutální koktejl, který bych vám tady chtěl dneska vysvětlit. Takže se pohodlně usaďte a jdeme se na to společně podívat. Proboha, doufám, že jste nebyli dneska v žádném japonském jenu a proboha, pokud ano, tak doufám, že short, i když jako víme, že uh, těch shortů tam dneska úplně moc nebylo, no. <laughs> takže, takže kde začít? Já bych asi začal tím, že dneska to byl fakt mix, jo. A tohle, to, co se tady stalo, tak bylo v 16 hodin odpoledne. A v 16 hodin odpoledne byly současně ve Spojených státech červené zprávy. Byly tam Jolts Openings a byla taková rozbuška, které trošku pomohlo, že dneska vlastně přes den se tak trošku posunuli ve Spojených státech. A Jakoby v tom svém problému, kde oni tam vlastně dlouhodobě řeší, že jsou na nějaký brzdě, že v podstatě jsou tak strašně zadlužení, že nemůžou nebo neměli by dál nějak jako výrazně nebo financovat většinu nějakých státních institucí, což kdybych to mohl říct nějak jako normálně, tak bych řekl, že jsou úplně v, pr... v křoví, ale, ale prostě je to špatný. A vlastně prezident Biden navrhl a, a vlastně kongres schválil Uh, právě zákon o nouzovém financování této vlády a to do 17. listopadu tady toho roku a vlastně tímto rozhodnutím odvrátil nějaké potenciální riziko omezení provozu právě, řekněme, vybraných vládních institucí od uh, soudů až po železo. Takže Uh, Tohle je docela jako těžký. Osobně si ovšem myslím, že uh, toto je prostě věc, uh, kde se nacházejí tak ekonomiky, vy, řekněme, vyspělého světa, ať je to Oxymoron. Uh, tak nějak všude, jo. protože uh, my všichni jsme se tak nějak jak, jakoby dostali do situace takové, že jsme si tady žili nějaký mnoha desetiletý večírek a vlastně tak musíme šlapat na brzdu, ale nikomu se to dělat nechce, protože šlápnout na brzdu znamená ztratit politické body a ztratit politické body znamená konec vlastně ve vládě a ve vládě tam se prostě ženou samý moci chtiví lidé, kteří prostě tu moc nějakým způsobem milují. Asi je to lepší než brát drogy, nevím. Já jsem nikdy nebyl v pozici, že by byl nějak extrémně mocný a vlastně nikdy jsem si nevzal jedinou drogu. Takže nevím, jaký to je pocit, ale myslím si, že to tak nějak bude. <laughs> je to čistě, čistě, teoretický odhad. A tak to vlastně budou se dál a můj předpoklad samozřejmě je, asi to nedopadne jinak, že i daného 17. listopadu to zase odložíme o rok, pak o dva, pak o tři, pak o 10, pak o dvacet a pak už se to asi zhroutí, protože jednou musí přijít soudní den, kdy to bude nevyhnutelné a bude se to muset úplně celé zhroutit a bude se muset začít znova takhle, pokud tady ještě budeme, protože my děláme všechno pro to, aby jsme tady za 20 třeba už vůbec nebyli. <laughs> a to jsou úplně jiné otázky, to jsou témata, která bychom tady mohli otevírat v rámci, v rámci zkoumání civilizace, sociologie a psychologie jednotlivých nations, ale to je úplně jedno. Pojďme se ovšem držet tématu. To znamená, tohle byla jedna věc. Pak tam byly ty jolty a pak tam byla jedna strašně super zajímavá věc, která vlastně odstartovala tohleto, ten celý masakr dnešního odpoledne. A to byla věc, která je prakticky pro mě až neuvěřitelná, avšak stalo se to. Začalo to celé na úsady Japoněkovi, protože úsady Japan to je to hlavní. A u CD se dneska úplně pohroutil, jo. U vlastně v 16 hodin tak se pohroutil o nějakých 200 pipů, což jako není málo, když uvážíme, že půjdeme-li třeba na minutovku, abychom lépe viděli, jaké, jak se věci měly. Tak vlastně v 16.13, to je o hodinu, v 16.13 tak vlastně to bylo brutální, jo? A teď to story, které se na to váže, je jako neuvěřitelné, protože pro mě, ať bych tomu mohl už věřit, protože pokud jste na trzích už, já nevím, pár desítek let, za mě už jako za dva a půl roku to budou dvě desítky, což je hrozné, když si připočítáte, jak ten věk prostě letí a všechno se to točí a prostě a točí se to a obíhá to, tak. Um, jako, já si bych tomu mohl už uvěřit, ale furt se mi nechce věřit, jak je neuvěřitelné, jak ta cena vlastně dokáže zareagovat na pouhý předpoklad. Jakože pouhé, jakože očekávání něčeho. Ale čeho? To je důležité. Je to očekávání toho, že ten trh, nebo pro trh, nebo na trhu mezi, řekněme, tradery a investory, je známé, že vlastně Japonská centrální banka dělá nějaké intervence, stejně jako hodně to dělá SNB a další, třeba a Čenob, že jo? Uh, jako taková undergroundová okrajovka, <laughs> uh, tak uh, třeba Bank of Japan, tak uh, vlastně historicky je známo, že brutální in intervence dělala a že má takovou jakoby záklopku, řekněme, poklop na hrnec, uh, kde už prostě víc tu páru prostě nebude upouštět, uh, na kurzu 150. A tam začíná naše story, protože vlastně kurz 150 je tady. A my si ho tam můžeme takhle zakreslit, je to vlastně kurz 150.00. Ať jsme úplně mega přesní, možná, že to budeme dneska potřebovat, tak si tam dáme opravdu mega přesně uh, tu 150. A stává se neuvěřitelný koktejl, který vlastně rozpoutal tenhle ten dnešní odpolední masaker, uh, kde uh, ten trh, byl v očekávání, že znova na kurzu 150 Bank of Japan za to vezme a vlastně začal zmatkovat. Současně se to stalo, jako neuvěřitelné, ale současně ten čukanec na 150 se stal, hádejte, toto je 17. minus 1, v 16 hodin odpoledne. A současně dneska 16 hodin odpoledne byla červená zpráva na, na americkém dolaru, byla tam ty Jolts Openings. Ty dopadly poměrně jako výrazně jinak, dopadly poměrně jako výrazně pozitivně pro dolar, proto dolar dolužil, tak to je další oxymoron, který na trhu prostě funguje. A vlastně současně je tady ten den, kdy se Spojený státy nějak jako odpoutali do 17. listopadu, kde pravděpodobně provedou, očekávám nějakou sametově dolarovou revoluci, asi něco takového předpokládám, jako trefili se. A tady ten výbušný mix provedl tohle. A když to budeme pozorovat vlastně z třeba M5, tak vlastně uvidíme, že tady jsme přesně 17.00. To znamená, opravdu přišel první tukanec do 150 z hlediska M5. Vydrželi jsme tam v sotva 5 minut a vlastně letěli jsme hnedka dolů. A letěli jsme o těch zhruba 200 pipů směrem níže. Takže to byla neuvěřitelná rozbuška, která způsobila tohle. Takhle, když nejsme v pozici, je to v pohodě. A blbý je, když v pozici jsme. A to už se dostáváme vlastně od tohoto storíčka ke storíčku na Euro uh, Japan. Je to storíčko, které jsem dneska tady odpoledne řešil s jedním ze svých studentů. A když jsem musel zafungovat, tak jako by měl správný mentor zafungovat jako jakási opora a vlastně tak nějak probrat situaci, když se stane něco pekelně hnusného a být oporou a prostě tak nějak říct ale kámo, bude to v pohodě. Tak to si myslím, že v tom a tom ta funkce toho trenéra nebo mentora může někdy být, i tohle může někdy stačit. Já jsem takhle dneska vlastně podával kapesničky virtuálně jednomu z mých studentů a upřímně řečeno je to, je to velmi nepříjemné, je to skutečně věc, kterou pak musíte rozdýchávat, protože je to, je to věc, která až tak moc nesouvisí vlastně s na plánovaným tradingem, ale spíš souvisí s tradingem nebo nějakýma nástrhama, který můžou někdy na nás přijít takto v tom trhu. Jak vidíte, je to totální anomálie, která dneska do toho trhu přišla a je to opravdu rozbuška, kde se v podstatě v jednu vteřinu, jednu minutu sešly tři prostě komety, narazily v tom vesmíru přesně do sebe a vzniknul prostě výbuch a z toho možná nová galaxie a je to prostě velký. A tohle se přesně stalo vlastně na tom obchodu uh, Euro Japan. Takhle, úvod. Nemělo se to stát. Víte proč? No tak samozřejmě, ale to samozřejmě. Uh, uh, já jako soucítím, jo, proto to tady nebudu moc rozpitvávat. Ale samozřejmě, když se na to podíváme, změříme si to, vidíte to. Ano, vidíte to. Vidíte, na čem to stojí. Vidíte to. Takže je vám jasné, že to na ten trade beat neměl. OK, ale tohle to nerozpitvávejme spíše nepříjemné, že jako kdybychom byli teoreticky v situaci, že by to trade být měl, že se nám to může stát taky. A abychom si to tak nějak jako rozebrali, jo, jak je to nepříjemné, protože tady ten trade, pokud by byl validní, jo, teď jako teoreticky, tak vlastně měl nějaký the risk 35, takže 35. Šlo se pro nějakých předpokládám 35, kolik tam máme, 35, šlo se pro nějakých 35, ale co je nepříjemné, řekněme, tak kolik děláš? Petře, 3, tři, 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 něco jako. Řekněme tři, jo, to je jedno. Tři, tři loty prostě. Tak 35 uh, na třech lotech, takhle. 35 na jednom lotu, cirka krát 10, ať to nekomplikujeme. Tak na jednom lotu to je nějakých 350 USD, krát 3, 3, 3 loty, to je 350 krát 3, uh, to je 900. 1050, je to možný? tak třeba řekněme uh, tisíc, to je jedno, tisíc. Takže vlastně riskujete tisíc, řekněme, že třeba to pro vás je tisíc brambor a že prostě to je pro vás nějaký jako běžný risk and that's ok, stop loss is ok, I don't care, prostě je součást hry, pohodě. Jenže, když přijde tohle, tak to je hodně nepříjemné, protože tady vlastně je to 35, ale uh, pan milý, hodný broker <coughs> a teď jsem nějak zapomněl jméno. <laughs> Tak um, šel vlastně zexekuovat, zexekuoval na 108. To je nepříjemné, to je vlastně um, moje hlava, jako to moc nebere, tak pojďme jo, 108 děleno 35. No tak řekněme třikrát tolik, no je to třikrát tolik, takže to je v podstatě, riskuju tisíc brambor, ať to nekomplikujeme, to je jedno, cokoliv se doriskuje. A vlastně najednou uh, jdu třikrát tolik, a najednou je tam vlastně vygenerovaný risk uh, 3000 brambor, no, v tom případě 3000 USD. A to je nepříjemné, protože uh, to je takové to uh, ve stylu mířím na, nevím, 10R třeba, což je asi jako takovej běžný cíl, nebo 100 pipů, jo, to je jedno. Prostě řekněme, že uh, je trader, který má nějaký základní cíl, mně přijde furt jako skvělý cíl mít třeba cíl 100 pipů nebo 10 R, tak bavme se třeba, to bude možná jednodušší v tomto případě v pipech. Tak já mám měsíční cíl, že chci udělat 100 pipů. Jdu do tady toho obchodu vlastně za risku 35, což jakoby je tak jako ještě takový, jako řekněme, už na té horší hranici, ale furt jako dobrý risk, a dostanu vlastně stop loss, 110 třeba tak samozřejmě pokud mám potenciální uh, ten plán měsíční 100 a dostanu v jednom obchodu minus 110, tak to je jako sakra nepříjemné. To je sakra nepříjemné. A vlastně z hlediska R by to bylo uh, vlastně minus 3 R. Takže vlastně v tomhle tom světě, kdybych třeba chtěl mířit na 10 R, což je takové jako asi nejčastější, nejběžnější a jako asi nejlepší z hlediska nějaká psychologie versus výkony, tak e, minus 3R a vlastně rázem a vlastně šokově, šoková terapie. E, mohlo se dokonce stát, že by to mohlo, že mohl být ten broker ještě zlejší a někteří brokerové jsou hodnější, někteří jsou stejně takový, někteří jsou ještě zlejší, tak mohlo být ještě zlejší, <hým> kdy mě napadá takový broker <hým> <hým> nějak, nějak mě bolí v krku, a, a mohlo to být třeba, já nevím, 108D, tak to už je opravdu naručník, to už je naručník a je to takový to vykopnutí z ringu a ještě tam na vás skočí ten zápasník, ještě vás dodělá tam dole pod tím ringem a rozleskávačky tleskají a já jásají prostě, je to prostě velký, takže to je hodně nepříjemné. Teď je tady ta otázka, jak se tomu dá vyhnout. Hele, upřímně řečeno, takovýmhle věcem se bohužel vyhnout nedá. Jsou to takový jednorožci, který se občas na tom trhu vyskytnou. Je to asi věc, se kterou je prostě potřeba počítat hlavně i proto, že když to přijde, abychom se z toho prostě nezroutili, nechytli z toho nějakou depresi a třeba se nevykolojili z toho třeba na týden nebo na 14 dní, protože znáte to, když chytnete depresi, tak většinou ten týden 14 dní začíná být jako strašně dobrý. A je asi potřeba jakoby fakt hodit ručník a prostě pokračovat dál. Ono ostatně nám by nic jiného ani nezbývá. Takže tohle je asi jako ten případ, tam je potřeba třeba asi ideálně si klidně pobrečet, já nevím, prostě někdo, takhle záleží, jaká jste osobnost. Někdo je nastavený víc do pozitivna, jakože naturally, jakože nějak přirozeně a dokáže prostě si říct, OK, prostě blbej den, jdu dál. Někdo je víc nastavený do takového toho negativního, že, že potom jako z toho brečí týden, to je jako v pohodě, je to o osobnosti, jo? prostě každý jsem na ten svět přišel s nějakým typem osobnosti, je to úplně v pohodě, takže je potřeba se třeba vybrečet nebo nějak se z toho jako vydejchat, to je asi dobrý, ale pak je potřeba pokračovat dál, no asi je lepší ten případ fakt to jako odseknout a jít dál, nebo respo, asi bych, se, aby asi bych se tak tomu jako postavil já, ale jakoby naprosto realisticky s tím udělat nic fakt nejde, protože Říkám, takovýhle ty tři meteorit, který se sejdou v jednom bodě ve vesmíru, prostě to je něco, co prostě nejde naplánovat, nejde to odpredikovat. Jako jde si říct, že třeba před zprávou zavřu pozici, jo, a tak by se zavíraly pozice jako úplně jako všechny, takže to taky nejde. Je to prostě těžký tady to jako nějak odpredikovat, vlastně to je nemožný a vyhnout se tomu prostě nejde. Takže pokud se by se vám třeba tady to stalo někdy v budoucnu nebo se vám to stalo v minulosti, tak je opravdu potřeba se z toho vylízat podle typu osobnosti, buď hodně brečet, nebo si prostě říct, stá čára, fakt hodně, hodně, hodně blbej den, a, a vlastně pokračovat dál a vlastně nic jiného s tím prostě nejde udělat. A hold prostě, pokud se mi něco takového stane v jednom měsíci, tak spadnu do větší díry a pravděpodobně v tom měsíci teda buď nedosáhnu toho nějakého cíle, nebo se k němu horko těžko vyhrabu, nebo neudělám jako větší cíl, jak třeba můžu udělat v jiných měsících například teoreticky, takže prostě je potřeba se z toho v, ten, v, tu, v tom období, prostě v tu, v tu dobu vylízat a opravdu nejde s tím udělat uh, nic. Kdybychom to samozřejmě věděli, tak bychom ty pozice před tou zprávou zavřeli. Tohle je ovšem věc, kterou fakt nelze, nelze odtušit. Uh, třeba tenkrát v minulosti šlo odtušit, já nevím, nějaké intervence, minimálně v tom, že byly předohlášené. Vidělo se minimálně týden-den, takže se dalo třeba říct, tento týden nebudu obchodovat, tenkrát pamatuju se, rok 2015 na to byl, tam dokonce i broukři sami o sobě, což je neuvěřitelné, což jako ocenuju, protože dneska už by to asi neudělali, protože jsou easy money, tak vlastně ohlašovali třeba, že 14 dní radši neobchodujete, protože ten Švýcar bude fakt jako úplně divokej. Jo, tak něco takového se jako stát občas může, ale třeba tohleto fakt neodpredikujete, takže... Chtěl jsem o tom dramatu trošku promluvit, protože prostě teď jsem toho plný, řešili jsme to a chtěl jsem vlastně k tomu tématu říct, že je to prostě neoblenitelné, že prostě v ten trading není jenom o tom, že máme systém, že ho máme otestované, že víme přesně, jak fungoval za poslední třeba období půl roku nebo roku, a že jsme v něm disciplinovaní, že prostě máme nějaký pravidla, máme nějaký detaily, který prostě umíme se podle těch pravidel chovat, jsme prostě pokorní, konzistentní, psychologie v pořádku a sedíme od toho od těch zhruba 9, 10 do 17 a všechno máme pod kontrolou, ale tohle to prostě nelze. Jo? Takže Prostě tohle je ten faktor, který nelze uh, nějakým způsobem uh, pořešit. Uh, takže uh, to bylo velmi nepříjemné. Uh, jak říkám, ten obchod neměl být, ale prostě OK. <laughs> a když se vrátíme k úsady Japoniákovi, tak tam vlastně <clears throat> tak ten obchod vlastně dneska ani nevznikl. Takže tam to bylo more of klidu. A to je ode mě tady dneska všechno. A jak jsem řekl na začátku, pokud se máte dneska dobře a nebyli jste v Japoněku, tak je to skvělý. A pokud jste třeba zažili nebo udělali nějakou podobnou zkušenost, tak je potřeba se z toho oklepat a prostě jít dál, protože trading se zítra opět uh, bude dít a prostě bude od vás vyžadovat tu stejnou disciplínu, statistické věci a konzistenci jako v uh, ostatních dnech, Předtím. Mějte krásný večer.